Tak ahoj. Ahoj. My jsme David a Péťa. A dohromady jsme Two People One Way. A vítáme tě tady na YouTube u našeho prvního videa. A bude to vlastně o přestavbě naší obytné Pragovky. Jménem Růženka. A proč právě Pragovka? No dlouho jsme nad tím přemýšleli a vlastně náš Jimmy nám je už malinko malej, na ty dlouhé cesty to vlastně už moc nebylo. Jo, maximálně tak 14 dní, nehledě na to, že člověk tam vlastně nedal žádný náhradní díly. A tak jsme se začali pohlížet po nějakém nákladáku. Chtěli jsme něco, co je dostupný, co má levný náhradní díly a co doslova opravíme někde na poli. No a co vybrat lepšího než nějaký vojenský speciál? Tak jsme se začali koukat po autech a našli jsme pár nějakých manů, starý Mercedesy a přišlo nám to všechno poměrně drahý a pak jsme na bazaru narazili na inzerát vlastně právě naší Růženky, starý V3S, vlastně polní kuchyně po hasičích, která se válela u kravína a pány prodával, že už ji vlastně nechce v takovém trošku zbídačeném stavu. No a tak jsme se rozhodli, že ji v těch kopřivách nenecháme, že si ji přivezeme a uděláme na ní kus práce. No a jaký? Tak to vám ukážeme v následujících videích. No, tak tohle je naše Růža. Hele, asi první práci, co s tím chceme udělat, tak je, že z toho vyndáme všechny věci. Máme tam v kabině, ty věci, co jsou z kůže. Takže chceme vyndat ty sedačky, tamhle ten kryt na motor a tyhle ty věci, ať se to nezničí, protože nám do toho auta teče. Střechou, páč tomu chybí zahrádka. No hele, jinak to je v docela slušném stavu, není to dobitý, je to takový spíš jako zanedbaný. Trošku zašlý časem, ale nic, co by se nedalo opravit s trochou péče. No a potom vlastně tady z boku ještě, k tomu patří stan, nahoře na střeše tam máme konstrukci, takovou kovovou, to právě potřebujeme sundat. A vevnitř v tom je stan, dává se k tomu ještě na bok stan, takže super altánek na léto. No a jinak vpředu máš ještě, tady máš 2 držáky na kanistr, to samý máš z boku u schůdku. Tady to má kastlik, v tom je vlastně naftový topení. Zezadu máš takhle dveře, schůdky, lezeš dovnitř, to samý jsou z boku dveře, kastlík na schůdky, pak dole máš kastlík na nářadí, jo, tam se dává nějaký nářadí. Tady ještě jeden kastlík na baterky a nádrž na naftu. A to je tak asi všechno zvenku. Jinak zevnitř v tom byla vojenská kuchyně. Tu my právě to chceme všecko vyndat, místo toho si uděláme tu obytnou nástavbu. No a ještě poslední point, a ten je tam na střeše, jo, má to normálně poklop. Klapka! Začínáme s opravou. Krok první, zalepte díry, kterými vám teče dovnitř. Jdeme na to. Tak začínáme. Úprava krok první, láska připravená, zamazáváme díry. Jak to vypadá? Ale drží to na tom. A co používáš? Prošlápnu střechu. Jo, tak mám nějaký update. Už jsme z toho vyndali ty sedačky a ty věci. Vypadá to docela dobře. Co myslíš? Já myslím, že to je skvělá, důstojníku. No, krámy máme tady. Jo, nějaký bordel, chceme náhradní zrcátka, a máme ty vole, a nejvíc to jsou ty sedačky, jo, jsem na to vole. Jako na tomhle tam sedíš, takže žádný pásy, nic, prostě dřevěná sedačka, vole, a jedeš bomby, vole. No hele, tak jsme sundali z toho tu konstrukci na ten stan. Je to docela hodně, takového železa. Tam budeme moct dělat party pro 18 lidí asi.
A teď ještě taková sranda, to bylo naházený nahoře, na tom, a já jsem o tom nevěděl, ale já jsem s tím byl po cestě, čím, že mi to nepopadalo někde na silnici. No, hele, vyndali jsme z toho ty celky, máme je, bacha. Máme je tady na zemi, bylo tam toho celkem dost, no, tak uvidíme. Já si myslím, že to jsou tak dva stany, že k tomu máme Vypadá to, originál. že budeme mít stany po obou bocích. Možná i vzadu. No, hele, máme tady to. Máme tady ten šuplík s tím nářadím, to je taky pecka. Mají to normálně na takových platech dvěných. Takže úplně bomba. A to bychom chtěli zachovat, víš? Tak. Nechat to asi. Malinko zrekonstruovat, vyměnit kusy, co budou použijem a co nepoužijem, tak nahradíme novými. No, a koukejte, co jsme z toho vytáhli. Takovýhle 2 krásné desky na nářadí. No. Byly jsme měli docela fajné věci. Plná bedinka nářadí Takže a ještě originál. nějaký náhradní díly. Máme k tomu třeba originál střik vojenský. Jo, takhle ještě zabalený prostě v tom starém papíru, odstovaným. A nebo tuhle superovou svítilničku. No, na 12 V vypíchneš to do zásuvky I s a to háčkem. svítíš si a můžeš opravovat. No a pak taky klíče žárovky a tak. No. Takže to přijde vydrbat, nějak to poskládáme a dáme to tam zpátky, to je úplně bomba. No. Kastlíček trošku těsnění upravíme. Perfekt. No hele, taková specialita. Normálně měrka paliva. Máš takhle tyčku, normálně s riskama, strčíš to do nádrže, hej, a změříš si palivo. Ale trumfne to kde jaký moderní senzor. Tohle neklame. No, hele, jak jsme vevnitř, v té boudě. Tady byla teda ta polní kuchyň. Měli nějaký dřezík hoši. Tady jsou 2 ty sporáky, to je normálně na dříví asi. Hej, se vařilo v hrnci. Nějaký papíňák, tady byla myslím plotínka a ještě jeden ten hrnec. A to nám je teda k ničemu, viď? To nám je bohužel k ničemu. Tak- Máme se předělat. Takže to všechno přijde ven, vyndat. No a uvidíme vůbec, v jakém stavu je to auto. Zatím to vypadá dobře, je to místama děravý. No, hoši to moc neřešili, vrtali si díry, jak potřebovali. Takže to byla jaký sranda to zalátat. A tak no. No tady máš ten sporák. To je taky zajímavý, sporák, trouba, nevím jak to nazvat. Co myslíš? Možná krb. Něco takového. Má to normálně komín, nahoře je taková střížka, ta se točí podle větru, aby ti neteklo dovnitř. Jo. Normálně má to dvě topiště, je to jakoby 2 v 1, nevím jak to nazvat. Máš tady, co to je, ten papiňák nebo něco takového. Takový hrnec. Takový hrnec, no. První Tady je to nějaká- mělo obsloužit až 150 lidí, jo, takže rendliky to jsou pořádný. Jo. A tohle se ti ukážu. Tady byla nádrž na vodu. A co vím? A tady klec v tom se topilo. Jsem si přikládal a dole sněl popel. Přisávání vzduchu, to je zvenku. Měli to docela vychytaný. A další vychytávka, kterou máme, je tohleto. Jo. Což sloužila k čemu pak? To je vlastně ta Poka 3/1, tak to tahalo ještě vzadu vlastně nádrž na vodu kubíkovou a ty si spumpoval z té nádrže vodu vlastně do těch hrnců. Jelikož tady není moc místa, kam ty nádrže dát, tak to zrovna ve Větřesce vymysleli takhle, no. Teď si nejsem jistý, jestli tady měli 80 litrů nebo 160 litrů, něco takového. Vůbec Co se týče nevím. užitných věcí, tak tady byly ještě různé skřínky, pásky tady přidělané, původní rendliky, nádoby na chleba, na vodu, na kvasnice a já nevím, co všechno používali. Tady myslím, že byla lékárnička. A Jo. to vypadá jako nová. Ještě s obsahem lékárničky původní, Co? pokyny pro používání, Tady vůbec, celou zachovaný stav. tady vůbec nevím, co měli, nějakou kredenci asi. Koření,
na koření. Bagetu. Jo. Tady je ovládání toho bufiku. Co to má? To normálně přemýšlím, že bych zachoval ty čudlíky, jsou takový jak z letadla. Víš, co si můžeš cvakat. Že bychom si z toho udělali nějaký panel, tady pak ovládací, ale na to zase zpátky. Jo, vzadu pak ještě jeden, to byl myslím na světla. No a tady ještě v podlaze. Vlastně dekl tam máš takový kastlík. Docela fajn. Jo, takovej. Je tam hovno vidět. Prostě takovou díru. Myslím si, že jak 4 basy bys tam narval, takže docela dobrý. Takže na chvilinku vystačíme. Já doufám, že na to na hranicích nepřijde, když to dáme pod lino. No, vlastně kolem toho jsou tady vlastně tady klec je jedna rezerva a pak na druhé straně je druhá rezerva zvenku. No, mezi nimi je vlastně tenhle ten kastlík. No a potom na co jsem ještě přišel zajímavýho, máš tady na té levé straně auta, bude 2 okna, na té pravé je vlastně jedno okno, to je pevný a na této levý ty okna jsou normálně stahovačky, mají tady udělanou síťku, to je asi nejspíš originál bych řekl. A dole máš normálně kličku a můžeš si stahovat okýnka takhle na boku jako v autě, takže... To teďka nefunguje, ale další projekt. To je taky zajímavý. Hele, dál tady máme střešní okna. Jedno je vepředu v té maringotce. Další 2 máme tady vzadu. Jedna tady. Tak, tam jsou Takže další místa 2. na větrání bude dost. To je i jeden z důvodů, proč se nám to líbilo, protože už to má vyřešených dost vstupů. Včetně jednoho komínku a druhého komínku. Takže i co se týče nějaký kuchyňky, to budeme mít malinko už odvětraný. A nemusíme zasahovat do konstrukce, což je další z výhod. No, tak máme už skoro tmu, my na to dneska kašlem. Dnešní pokrok je tak, jsme vyklidili tak 1/3 maringotky. Takže máme tady ten předek, ty dřevěný skřínky. No. Takže aspoň něco. Vzadu ještě nám teda zbývají ty sporáky a tady klece nějaký ten dřez. Jinak vlastně, co jsme koukali tak z té kuchyně, tak je původní vlastně teda jenom ty sporáky a tahle jedna skříň tady. A jinak tohle to už bylo dodělávané od těch hasičů, no. Takže paráda. The next day. No, tak máme tady nějaký pokrok. Vyndali jsme vlastně všechno z té maringotky, takže tady je prázdno. Zbyly nám jenom ty 2 kotle. Ty jsme odstrojili a jeden vlastně máme oddělaný, ten už tady je na volno, ten druhý ještě ne. A jsou teda docela těžký, protože to je takhle prázdný, já si myslím, že to má tak 100 kg. Takže bude sranda to dostat těma dveřma ven dolů na zem, aby jsme se u toho nějakou nezabili. A jakoby nejsou v nic moc stavu, no. Je to docela bída. Místama už jsou i propálený, nějaká už dodělávaná izolace v tom byla. Takže asi moc nefungovalo, protože vedle toho, jak tady byl vlastně ten stolek, tak to bylo celý opálený, takže nic moc, no. No, zkusíme to vyndat a vezmeme se, jak to dopadlo, jestli se nám to povedlo. Later that day. No, tak druhý den, co jsme bojovali s tím sporákem, se nám povedl rozebrat, nebo mě, žena ta zatím sundala elektroinstalaci, takže aspoň něčeho jsme se zase zbavili. Jinak ten sporák, to máme venku. Jo. Takhle jsem ho dal ven, ještě ho musíme někam uklidit, ale dneska už na to nemám sílu. A na zítra nám ještě zbývá ten jeden. Už si myslím, že by nám to mohlo jít rychleji, protože víme jak na to. Než člověk přijde na to, jak to rozebrat, tak to chvíli trvá. A už snad začneme rozebírat ten vnitřek té maringotky, no.
No hele, máme tady další den. Trošku nám nachumelilo. Je asi minus 10 stupňů, 12, něco takového. Takže nic moc na práci venku. Hlavně nebudeme moc natírat. A já jsem toho včera už moc neudělal, tak se pojď podívat. No, takže poslední kotel. Už to mám skoro rozebraný. Jenom to poslední spodní topiště, můžu to vyhodit ven. Tady už mě takhle nic nezbývá krásně. A budeme se moc vrhnout na tu podlahu. Tady moc konečně pozametat ten bordel z toho. A jinak ten kotel, to je vážně paráda. Celý zrezlý, schnilý, tyjo, teď to nejde ani očarobovat, takže to všecko buď se to utrhá, nebo to musíš uřezat. Takže krásná práce, jde to pomalu. No a jinak já nevím, asi to celý takhle rozeberu na kousky, hodí se to do pískovačky a uvidíme, jestli z toho vůbec něco zbyde, no, protože je to asi podruhý napatlaný nějakou barvou. Jako šílenost, loupe se to, jak to, teď už i ta izolace vlastně mezi těma jednotlivýma dílema byla vypálená, takže se z toho sypal akorát bordel. No tak uvidíme, co se s tím bude dát vymyslet, no. No a budu se muset taky podívat na ten bufík. Jsem zvědavý, to by byl parádní, kdyby fungoval. Máme tady ten ovládací panel od něho. Ten si chci určitě nechat. A zkusíme ho chlapce rozchodit, no. Je tady dole pod tím. Tak uvidíme, no. Takhle hezky vypadá ten panel. Jsem zvědavej na něho. Teď by se hodil, no, kdyby to pilo, ale bohužel, no. Zatím tady mám takovýhle malinký topeníčko. No má to kilowatt a půl a popravdě moc to netopí. Už to tady mám hodinu, je tady v celkem zima, no. No, takže update. Máme z té maringotky všechno vyndaný. Povedlo se mně vyndat oba dva ty kotle. Už i veškerý ten zbytek toho nábytku a ty svý ponky, co tady měly našroubovaný ty hasiči. A je to poměrně hezký prostor, takže já si myslím, že jako obytňák to bude bomba. Není to jako zas úplně tak velký, ale furt je to o dost větší než dodávka, hlavně širší. A takhle nějak to vypadá. Tady kloc pak ještě dole v té zadní části. Pak je tahle ta bedna, nebo ten úložný prostor. To je taky fajn. No, takže místa tu je asi takhle. Takže fajn, můžu udělat i pár kroků dopředu, pár kroků zpátky. Je to celkem pěkný prostor, lepší jak ta dodávka, jak jsem říkal. A co teda s tím budeme dělat dál? Mě napadlo, nebo chtěl bych udělat novou podlahu, protože je z dřevotřísky, vlastně je tady žebřinový rám pod tou maringotkou, na ní leží překližka, která je ze spodu natřená barvou, bohužel to je nějaká obyčejná překližka, není do toho voděodolná, si to dřív prostě nebylo. A na vršku vlastně tadyhle je ta pochozí plocha, tak je řešená pozinkovaným plechem, asi v té kuchyni, když něco rozlili, tak aby se to nedostalo dolů, už to pěkně vytírat. Bohužel už ten pozinkovaný plech moc pozinkovaný není, takže jsem se rozhodl, že bychom to vyndali. Dali bychom tam protiskluzovou překližku, vlastně to, co se dává na vleky, si myslím, a nějakou 9, 12, hádám. A přesto bychom dali trámky, XPS, polystyren, třeba 1. Ono moc té izolace sem nedáme, protože nemám na tou hlavu už moc místa, takže tu podlahu moc zvedat nemůžem, dolů to nejde. A na vršek jako pochozí plochu na tu podlahu, tak jsem si myslel, že bychom mohli dát nějakou podlahovou palubku, řekněme třeba borovici nebo něco takového, nějaký dub, něco hezkého, natřít to, ať to pěkně vypadá. A co se týče těch stěn, tak z těch stěn nám asi zůstanou tyhle plechové kusy kolem oken.
A na jedné jak na druhé straně, tady si myslím tohle ten spodek, je tady ten mechanismus na to otvírání toho okna, nevím jak to tam je řešený, musíme se na to ještě podívat. A jinak je to taková směs nějakého deklu a plechu. Já si myslím, že za těma pecema není ani zateplený, někde to jinde bylo zateplený. Tady se třeba vidět nějaký bílej polystyren, to už si myslím, že asi někdo zřejmě předělával, nevím, těžko říct. A tam bychom chtěli do toho dát pirpěnu, myslím si, že by se tam mohlo vejít 3 cm té pirpěny s tou odrazovou folií a přesto to obložit nejspíš s nějakou obkladovou palubkou, uvidíme, no, co bude, ale myslím si, že tak by to asi nemuselo být špatný. A s tím stropem já nevím, no, jestli taky palubku, možná by se dalo dát nějaká slabší dřevotříska, potáhnout to třeba nějakým polstrováním nebo nějakou látkou vlastně, v čem si dělají stropnice v autě, tak uvidíme. No jinak já už jsem přemýšlel, kde by vlastně co mohlo v té maringotce být. A napadlo mě tady vzadu bychom udělali postel s tím, že pod tou postelí by byl nějaký úložný prostor, přístupný ze zádu i ze předu. Samozřejmě taky nějaký místo nejspíš na nějakou nádrž s vodou a baterky. Tady vlastně na levé straně, tak mezi těma oknama by byla kuchyňská linka. Vpředu v tom rohu by vlastně byl nějaký sprchový kout s toaletou. Vedle dveří vpředu kamna a tady tu část naproti kuchyni, tak ta by se využila na nějaký sezení, plus já nevím, asi televize, něco takového a nějaká skřínka s nějakým úložným prostorem. No a jinak pak ještě další úložný prostory jsou venku na střeše a něco málo je v kabině řidiče. No. A tehle ten tunel tady, tak to je od toho bufíku, který je vlastně v kasliku dole venku, což bychom asi chtěli zachovat, to vytápění naftou. Myslím si, že to nebude asi špatný. Plus já přemýšlím ještě možná, že bychom tam dali nějaký menší bufík, uvidíme. A jestli by se tam ještě vlezla nějaká odpadní nádrž. No. Ale je tam problém, říkám, je tam ten bufík, ten je tady a tady klecpak je hnedka na šasi přidělený vzduchojem, tak uvidíme, no. Možná to půjde nacpat, ale do středu těžko, tam je převodovka. Uvidíme, jak to vyjde, no. No a tohle byl náš první týden s naší Růženkou a já doufám, že se ti to líbilo. Jestli jo, tak dole nech like, dej nám nějaký komentář, pokud nám chceš něco říct a hlavně nás sleduj u dalšího videa. Tak u dalšího videa měj se, ahoj! Čau!